Ze začátku nemůže následovat jednodušší otázka, než jak jsi viděl zápas ty ze svého pohledu. Zápas, ve kterém jste po druhé za sebou doma s papírově slabším soupeřem otáčeli, ale tentokrát na rozdíl od Frýdku místku už jste nedotáhli. Zápas to byl ze začátku těžký, bylo vidět na nás, že jsme se horko těžko dostávali do tempa, což my potřebujeme, my to máme tak jako ten hokej náš je takový, že když se dostaneme do toho tempa, tak nám to potom jde líp a my jsme se do něho nedostali. I tím, že jsme hráli na čtyři lény, což zase nám taky někdy vyhovuje, jako že taky ušetříme síly, ale dneska nám to nějak z začátku nešlo a Jičín nehrál vůbec špatně, ale musím nás trošku pokládat, že zase už s nima hrajeme asi za ty dva roky, asi já nevím, 12. zápas a ty zápasy jsou pořád stejné, takže něco na té hře změnit od nás, od hráčů bych chtělo, ať trošku máme náskok třeba v té první třetině si tam vytvořit ten gól, aby zase se nám bude hrát lépe, neumíme to s ním. Daniel Brynecký, který tady byl před tebou, říkal, že to z části, tu úspěšnost nového Jičína proti vám vidí jako náhodu a z části možná, že už si na ně až tak moc nevěří. Tady je na tom něco pravdy, jak to vidíš ty? Ne, že bychom si nevěřili, to asi ne, jako věříme si určitě, protože zase víme, že tu kvalitu v tom týmu máme, ale oni mě teďka celkem překvapilo, že se pohybují až myslím na 9. místě, protože oni jsou chytří hráči, oni to prostě umí, oni mají systém, hrajou dobře obranu a nám se proti tomu blbě prosazuje, a když se nám to nedaří z začátku, tak samozřejmě ta nervozita tam je větší a už se nám dá hůře potom. Ty jsi tam dával v zápase poměrně možná kuriozní gol, bude mě zajímat tvůj pohled, byla to branka na 2-1, kterou se Havířov dostal do vedení. Troufnu si možná soukromě tvrdit, že jsi ani vůbec nevěděl, že to je gol, nebo jo? To jsem opravdu nevěděl, já jsem to tam, Martin mi to tam nahrával od zrohu, já jsem tam fakt jel na dlouhou kejku, jsem to tam jenom tak píchnul, mu to tam golmanovi někde mezi nohama, jestli to byl gol, rozhodčí ho uznal, takže jsme mohli být rádi za něj. Ten gol byl ještě zvláštní tím, že se u něho měnil autor branky, střelec, původně byl ohlášen Martin Potočný. Jak se to nakonec stalo? Víš nebo nevíš, že nakonec ho změnili za tebe? Nevím. Bavili jsme se o tom hnedka na střídačce, někdo to tam říkal, že hlasili Martina, on to hnedka se mě ptal, já jsem říkal, že jsem ho dal, ale jak se to pak zeběhlo, už nevím. Takže jsi nehoza rozhodčím. Ne, jsem to rozhodčím. Každopádně pojďme ještě se zastavit na chvilku u samostatných nájezdů. Troufnu si tvrdit, že jsi měl z havířovského týmu největší šanci na to dát gol. Hezky jsi rozpohyboval brankáře. Sklouzlo to? Trošku mi to uteklo, no, já tady tu kličku zkouším, mám ji tak jako nacvičenou a strašně mi to mrzí, protože fakt dva body doma byly tady po tom průběhu pro nás dobré a každá taková šance, když jedeš sama golmana, tak chceš dát ten gol a bylo to fakt kousek, prostě mi to ujelo, je to moje chyba a mrzí mě to, ale nedá se nic dělat. Ještě, když tě tady mám, ti poprosím o reakci na předcházející slova trenéra Danečka, ty jsi je měl možnost tady bokem slyšet. Jak na to reaguješ? Kritika špatného brání v oslabení, minule 3 góly, dneska 2, ale spíš mě zarazila taková ta kritika mířící až na osobnost, možná celé té kabiny, možná na osobnost každého jednotlivce, že do toho, na rozdíl třeba od loňska, pokud jsem to dobře přeložil, nedáváte to srdce, že to tam chybí, že jste si vědomi té vaší hokejovosti, té vaší síly, ale nejste jí schopni, Bůh ví, jak zatím prodat. Já si myslím, že trenér tady v tom asi musí mít pravdu, protože já to řeknu jinak. My v kabině nemáme vůbec žádný problém, jako jo, že jsme fakt, troufám si říct, super parta a jako nemáme nějaké problémy mezi sebou, prostě ne, ale možná, že to asi to tak je, že ani to o tom třeba nevíme, možná, že to tak je, že prostě podvědomě víme, jo, no, možná, že tak bude, jsme druzí, jde nám to, tak už tam nějakou tu situaci, která je třeba stěžejní v rohu, někde nějaký souboj, trošku malinko podceníme. Je to možné a je třeba se nad tím zamyslet a každý začít sám u sebe a zkusit to prolomit tak, aby zase, jak říkal trenér, aby ti lidi hlavně, kteří tu chodí a chodí hodně, aby to na nás viděli, že nás to baví a že chceme vyhrávat a to je to nejdůležitější, protože když my nebudeme vyhrávat a nebudeme do tohoto srdce dávat, tak ti lidi nebudou chodit a už nás to nebude bavit vůbec, takže musíme trošku zapojit takové ty morálně volní vlastnosti, jestliže to ještě jde, což určitě vždycky jde, a pomoct těm lidem a zase tím pádem oni pomůžou nám. Díky moc, ať se daří. Děkuji.
Díky.